Čau, zdravím všechny sběratele divných věcí a miniatur a všelijakých těch srandiček, co tady otvíráme, samý minibrands, ale tentokrát se podíváme na Miniverse. Je to Minecraftová edice, kterou už jsem točil, akorát to bylo ještě na předchozí kanál a měl jsem tam právě tuhletu pec, s touhletou krávou. To vypadá docela hezky. No jak jsem zvědavý, co bude v tomhletom. Tuhletu kostku jsem dostal od kamarádky a tuhletu, co jsme skládali, tak tu jsme dovezli z Maďarska, takže uvidíme, co bude v tomhletom, ale pamatuju si, že když jsem to potěžkával, tak každá měla jinou váhu, takže tady by snad mělo být něco jiného než ta kráva. Doufám, že se to nebude opakovat. Ale jinak prodává se, myslím, kolem 300, 300-350 korun stojí tato sranda. No a uvidíme, co bude v této. Tyjo, meč, ten bych chtěl možná i. Tady máme popisek, kdyby vás to zajímalo. Jo, na té kostce, co jsem právě točil předtím, tak tady tohle to bylo v maďarštině. No, hele, puste si to, jestli jste to neviděli. Jo, a ještě bych vás rád takhle na začátku požádal, jestli byste dali zviditelnění na tohle video, pomáhá mi to, je to super. Vás to nic nestojí, je to zadarmo, víš co. A pak nám je koukají noví lidi. Takže díky moc. No nic, hele, jdem to teda rozbalit a zjistíme, co tam máme. Koukám, že tohle mi jde taky dobře jako minibrands. To zase bude bordelu tady. Počkej, já to tady lehce uklidím. Já už si to nepamatuju a teďka nevím, jestli už zjistíme. Wow, máme tady ten pracovní stůl. Tak to je dobrý, že se to aspoň neopakuje, že máme teda pec a ještě tenhle ten boxík. To vypadá dobře, to je hezky udělaný. To je pěkný. Tak už tohle je fajn a dobrá zpráva, že se nám to neopakuje a je tady něco jiného teda. Počkej, že vyndám všechno, co tam je. Tohle je kus portálu a v tom je zase ten rezin, jo, bacha na to. Já jsem na to měl jednou alergii, takže opatrně, když tak si najdu rukavice, jak na to použiju rukavice, abych se nezaprasil. Jo, tohle taky to drtítko. No, uvidíme, co tam budeme mít teda. Tohle ještě nevím. Hele, já z toho asi vyndám úplně všechno a pak se podíváme. Jo, tohle je taky to lepítko, to jsem ani nepoužil. Nějaký varování nebo co. Čekej, třeba bych to nerozbil. Mám to takhle vyndat. Jo. Cože? No tak já už asi tuším, co se tady bude dít. To je forma, do který to jako budem lejt. Aha. Jo, vidíte, tohle ten portál, o kterém jsem mluvil. A co my tam teda máme? No a řekl bych, že podle toho, co jsem tady viděl, tak máme přesně tuhletu, jo, hele, to je ono. Takže máme motiku. Takže my tady budeme vyrábět a odlejvat motiku Minecraftovou, tak to je hustý. Ty vole, tak to je zase ale návod teda. Teda musím říct, že možná přijdou mi lepší ty návody, co jsou v Minibrands. Nebo ono asi jako to je taky v pohodě, ale je to taky jako, takhle mi to přijde, jak kdyby tam bylo strašně moc kroků. Takže počkej, co já teda musím udělat? Si to zase dám někam sem, abyste na to ideálně taky viděli. Počkej, jo, samozřejmě jsem si to přečet, ano. Použiju rukavice, bezpečnostní pokyny, ano. Toto není jídlo, nejeste. Dobře, to jsem tak nějak i měl v plánu to nejíst. Takže dobrý. Co v tomhletom? To vůbec netuším. Ukáž. Tam něco je, ale co to je? Počkej. Jo, to jsou jako, tam bude nějaká věc asi v té truhle, teda v tom pracovním stole, v tom boxu, tady v této krabičce prostě. Tam bude asi něco sypkýho, co naberu, že jo? A budu vyrábět nějakou tu hmotu teda. Počkej, tak to rozbalíme a zjistíme, co je vevnitř, protože tam předtím v té peci taky byly věci nějaký. Tak uvidíme, co je tady. Ty vole, to je věcí. Jo, tohleto je to, co budeme drtit. Jo, a z tohohle teda pak budu vyrábět, co to bude, teda kamenej krumpáč? Teda krumpáč motika? Asi jo. Čekejte, že tohle můžu zavřít. Tohle už nebudem používat na nic. Co je, dělám to dobře nebo co? Nebo blbě teda, jsem chtěl říct. Jo, dělal jsem to blbě. Jo, tak to si dám sem teda. Tak, teď tohle. To potřebuji protrhnout. Takže krok číslo 1 je vyndat z toho tyhle ty kraviny. Počkej, jak já to vysypu sem. Jsem trošku hodil níž kameru, abyste na to viděli. Takže počkej, tady mi říkají, že mám vzít tohleto a udělat si z toho jako mističku, do který dám tuhle věc. Pozor. A teďka vezmu tenhle ten drtič. No počkej, ještě ne. To je krok 2 už. Počkej, potřebuji tak krok 1 dodělat. Takže já mám vzít teda. Podle kroku 1 mám vzít tuhletu formu. Krásná forma. A do té formy mám vložit tohleto. To, co bude fungovat jako vlastně ta rukojeť. Takže tohle bych měl nějak spojit dohromady, jo. Takže tohleto se spojí. Řekl jsem, že se to spojí. Jo, aha, tak jsem to málem pokazal, jsem to dával v obráceně, vidíte? Teď už to jde do sebe spojit a je to celý v kuse. Aha, jo, a mám to dát takhle obrázkem dolů. Tím. Jo, to tam zapadlo moc pěkně dovnitř. Hustý, dobře, to je dobrý začátek. Tak si to odložím sem teda a berem drtič a jdem roztlouc tohleto. To si to mám koukám, že to mám jet úplně na prach. Pardon, paní sousedko, pardon. To docela dobře na prach jsem to udělal. Pěkně. Dobrý, ne? To je docela prach.
No. Dobrý, odklepu. Jo, a teď přesně, jak jsem říkal, mám vzít tuhletu věc. Vidíme správně. Jo, a mám to nasypat sem do té formy, takhle do tohohle. Oho. Pak mám vzít, proklepat teda ten rezin, dát tam hubičku, nalejt to do toho, čekat 15 minut. Dobře. To už jsem měl moc dopředu, ale já radši se podívám na nějaký kroky napřed, abych pak něco nepodělal. Jo, mám tady nějaký hrudky ještě. Musím roztlout pořádně. No to už snad bude dobrý, ne? Tak jo. Takže já beru naběračku, tuhle, Jo, a pokusím se to teda dát sem takhle dovnitř, nasypat nějak. No teda, že by se to dělalo nějak dobře teda, to bych neřekl. To fakt to dělám dobře, jo. Asi jo, ale... Jo, ale oni právě nepíšou, abych to dělal úplně plný. Jasně, to je takový jako, že to mám jako lehce dát, protože ono se to pak vyplní asi tím rezinem hodně. Teda jako zhruba takhle si to představuju teda. No, nějak se mi to zatím nelíbí teda. Že tady vůbec neuvádí množství, kolik tam toho mám dát. A zhruba asi tohle? Nechám to zatím takhle a uvidíme, co se bude dít dál. Ale vždycky tam můžu, když tak nějaký ten písek, nebo co to je za věc, přisypat dovnitř. Dobrý, teď jdu na tohle. Čeká si jdu pro ty rukavice. Tak, voilà, mám rukavice, samozřejmě bezpečnost především. Jo, vidíte, tady jsou i namalovaný, že se je mám vzít. Takže, počkej, takže já beru toto, to je ten rezin, ta věc, která je fuj. A počkej, kde je ta hubička? Jo, tady, jsem to málem ztratil. Dobrý, jo, oni říkají to pro třepu. Třepal jsem a pro třepu ještě. Dobrý, to už by mohlo stačit. Takže otvírám. Jo, ono se to tím automaticky hned odjistí a už to máte otevřený. Což mi přijde takový jako lepší oproti mini brands, protože tam je to jako dělaný jinak, že vy to ještě musíte odtrhávat a tohle je taková lepší jako manipulace s tím. Dobře, takže já teďka beru tohle a jdu to do toho nakápnout, jak oni tady chtějí. Už to teče. Ono to teče. Dobře. A já jako řekni mi, jakým způsobem já zajistím, jako že se to vyplní jako všude, i v té části, kde už je nasypaný ten písek ve spod. Ty vole, to je právě divný. Že to se přece nevyplní. Já nevím. Ty bubliny tam nechci. Dobrý, prasknul jsem bublinu. A nevím, jestli mi to proteče až do spod teda. No ale, jako vyplnil jsem to. Víš co, jak já teďka zjistím, jestli to mám úplně v tom písku dole. No to mít nebudu, co? Ježišmarja. Ale toho rezinu je tam když tak hodně v té lahvičce. Kdyby se to jako pokazilo, tak ještě možná bude možnost to jako opravit. Ježišmarja, to je zase bublina. Běž pryč. Ty vole. Dobrý. No ale víc už bych tam nedával, to by mělo stačit. Tak, počkej. Zajistíme tohle, že to teda zase sundám z toho tu hubicu a zašroubuju to víčkem. Ale nechám to pro jistotu tady ještě, nebudu to jako likvidovat, protože možná ještě ten rezin budeme potřebovat, protože takhle se mi to nějak nezdá zatím. No hele, a podle návodu by to mělo trvat 15 minut, tady to píšou, hele, 15 minut na slunci. Což jako dneska slunce venku je, ale já to nebudu nikam dávat na okno. My využijeme toho, že já mám z Mini Brands tu UVčkovou lednici, takže to dám normálně krásně do lednice, no a v té to necháme těch 15 minut. Tak, teď to tam budu dát. No a během toho, co to tam bude těch 15 minut, tak vzhledem k tomu, že mám ty rukavice a už je jako nepotřebuju, tak asi budu mít záchod aspoň. Ať je využiju, ať jako víš co, neplejtváme. Když už je mám nandaný, tak aspoň ať se ještě využijou. Tak jo, hele, teď to dávám teda do té lednice a uvidíme, co z toho pak bude. Já se ozvu. No tak jo, hele, nechal jsem to tam ještě o pár minut díl, tak uvidíme, jak to vypadá. To zatím musím říct, že jak na to koukám, tak to vypadá furt jako tekutě ta věc. Počkej, s vámi zkusím, jestli se teda jako půjde vylou. Ale vidíš, ono se to odděluje. Vidíš to? Ty, ono to fakt asi je nějakým způsobem už stuhlý. Třeba se mi to teďka zlomí v ruce, to je taky možný, jo. Počkej, jak já to zkusím takhle tu rukojeť, jako, ty motiky chytnout, že bych to jako vytáhnul za to. Já to fakt nechci nějak zlomit. Povedlo se. No, řekl bych, že to ještě potřebuje doschnout. Ty vidíš, ale tady zrovna to je přesně jak jsem říkal, že se to neprosákne až dolů, že tady je taková zóna, vidíš to, jak je taky jako vykouslý, že to ještě není úplně plný tím rezinem. A tak nevadí, necháme to takhle jako autenticky, že se to vyrobilo prostě v takovémhle stavu. Jde vidět, že to možná je ještě takový jako trošku vlhký, že to ještě možná chvilku bude potřebovat uschnout. A je dobrý, pro naše účely to jako stačí, abych vám to tady ukázal, jak ta věc vypadá. No tak jo, počkej, tak to je vlastně všechno, že jo. Já mám teda vyrobenou motiku a plus tady máme teda ten pracovní stůl, který se mi teda jako líbí, ten si tady vystavím, ten je pěkný. Takže ten teďka budete vídat ve videích, takže tady bude asi někde u té pece s tou krávou. Tyjo, je dobrý. Hele, tak jo, schválně, co na to říkáte? Jak se vám to líbí? Když to tak jako zhodnotím, řekli byste, že tohle to stojí 300 korun? Nebo 350? Hele, až teď se všim, že tady je to dřevo ze spod takhle. Já jsem se koukal jenom z boku a ze zhora vždycky na to. Tak to je vtipný. Každopádně, no hele, schválně napište do komentu, jak se vám to líbí. Nezapomeňte dát zviditelnění, like, odběr, tohleto. A tady je ještě věc, že vy byste to teďka jako měli vzít,
To kde to mám? Kam jsem dal ten papír? Jo, on je tady ten papír. To je vlastně ta kůže, že jo? A já bych teďka měl vzít to oboustranou pásku, jo, tady, a měl bych to sem nalepit a měl bych se to jako vystavit vlastně v rámci toho rámečku. Já jsem to měl udělat i s tím masem, co jsem měl u té krávy, to vlastně vypadá takhle, ale mně se to líbí, když je to takhle volně, já si to prostě nebudu někam jako lepit a vystavovat, takže si nechám takhle volně svoji motiku a svůj pracovní box. Tak jo, díky moc, že jste Díky moc, že jste se koukali, mějte se hezky, pusťte si něco dalšího, co vám tady pak vyskočí a užívejte si videa. Puste si další. Díky. Každopádně díky moc, že se koukáte. Mějte se hezky a čau.